Ahoj, vítám vás u dalšího Black Belt podcastu. Já jsem Martin Stehlík a tentokrát mám jako hosta Robina Javorka z Drakulína. Ahoj Robine. Čau Martine, díky za pozvání. Není vůbec zač, já jsem hrozně rád, že jsme se mohli takhle online potkat. Pojďme se rovnou vrhnout na takový letmý představení. Řekni nám, kdo je Robin Javorek, jak se dostal k jiu-jitsu, kdy se s ním poprvé setkal a co vlastně dělá. Kdo je Robin Javorek? No tak vzhledem k tomu, že to je o jiu-jitsu, tak spíš jdeme tomu to stáhnout už jenom k těm bojovým uměním, protože si myslím, že jsem více rozměrný a že to nejsou jenom bojová umění. Ale bojovým uměním se věnuju od roku 87, což bude asi rok, který většina asi z posluchačů ještě ani nezažila, že ještě byli takzvaně na hubách. A když jsem začal s judem, pak skrze kung fu nějakou sebeobranu, jsem se dostal přes MMA, grappling až jiu-jitsu a oficiální začátek, to je vlastně taky jako hodně těžké datovat, ale datuju si to od roku 2009. Přičemž v té době už jsem udělal 2 turnaje předtím, rokem 2009. Ale proč 2009? Bylo to vlastně poprvé, kdy jsem trénoval pod vedením vlastně kouče brazilského jiu-jitsu, což byl Fernando Araujo. A bylo to, myslím, že březen 2009, ale už 3 roky předtím jsem nějak jako koketoval se zemí, to znamená nějaké základy z juda, které jsem oprášel jako z dětství, plus old school VHSky s Graciema a plus nějaké sambo, které v té době bylo docela populární, takže 3 roky už jsme se předtím nějak plácali, ale rok 2009 datuju něco jako oficiální start, i když u mě to byl takový nějaký plynulý přechod v té prehistorické době pro Českou republiku. A to je docela zajímavý, s Fernandem se spotkal v Praze, nebo naopak Fernando jezdil za váma, jak to bylo? Fernando vlastně v září 2008, pokud se nepletu, otevřel pobočku ve Frenštáttu. Mm-hmm. Vlastně pravděpodobně na popud Martina vlastně, který je dneska taky Black Belt. Mnozí ho znají pod přezdívkou Rurke. A vlastně já už jsem v té době dělal, jak jsem řekl, turnaje a vlastně Martin mě tehda pozval, že bych se mohl účastnit jejich tréninku, což bylo pravděpodobně začátek roku 2009 a začal jsem jezdit co 14 dní na semináře s Nandem. No a to vlastně byl počátek, takže bylo to ve Frenštátě, tady u nás, což je kousíček od Frýdku. No jasně, tam je to celá taková malá dolina. To mě taky bude zajímat, o tom bych se s tebou chtěl taky popovídat. Ale ještě chvilku pojďme zůstat u těch začátků, protože mě ještě zajímá, kdy jsi potom se vlastně připojil k Drakulínu. To je taky jako velký jméno, že jo? Nevím, jestli dnešní generace už bude znát Drakulína třeba tak jako my, co se týká třeba jejich, jsou bráchové, že jo? Je to tak? Drakulíno má bráchu, nemá? Ale to jsi mě teďka dostal a jestli má bráchu, tak o tom nevím a není vůbec známý, jo, takže určitě to nebude mít společného s jiu-jitsu, takže jestli má bratra, tak to normálně nevím. Tak vidíš, tak to si možná pletu já. Možná, že si to spleteš s něčím jiným. Každopádně pojď nám přiblížit ještě, jak jsi dostal k Drakulínu jako k franchise nebo jako k týmu. Jasně. A mimochodem, jak jsi říkal, že spousta lidí nezná Drakulína, to je právě, že jsme to nedávno řešili s ostatníma trenérama, kdy Hero nám vykládal, spousta lidí ode mě si myslí, že Drakulíno jsem já. je buď já, nebo prostě Hero, prostě, že lidi už prostě mají tež zmatek, takže někdy zdůrazňujeme tu linič, která tam je. Nicméně, jak já jsem se dostal, jak jsem říkal, že jsem začínal ve Frenštátě pod Nandem a tam jsem trénoval rok a půl. A po roce a půl, já tomu říkám, byl jsem odejít a nechtěl bych nějak rozebírat jako důvody, protože vždycky jsou tady nějaké 2 strany a vzhledem k tomu, že tady není druhá strana, tak je nefér prostě to nějakým způsobem rozebírat. Nicméně už je to strašně dávná minulost a v podstatě dneska můžu říct, že to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát, když v tuto chvíli jsem byl tím zdrcený, protože už jsem měl tetování jiu-jitsu na svém těle a absolutně jsem tomu propadl. A vlastně byl jsem stále bílý pás a půl roku jsem hledal, kam se připojit a v té době bylo ještě pro mě
prim MMA. A jak jsem říkal, bylo to skrze sebeobranu, jsem se dostal k MMA a hledal jsem nějaký tým a tehda na doporučení Jakuba Millera, když jsme ještě byli přátelé, tak vlastně mi doporučil tehda klub Bastion pod Slavkem Šamotou, což je vlastně byl právě affiliate jako pod Drakulínem. A Marcin Held byl v té době vycházející hvězda, který měl mít svůj první zápas v Bellatoru. Měl 19 let, hnědý pás. A já jsem vlastně tehda kontaktoval Slavka. Bylo to vlastně taky, myslím, že březen 2011. A on říkal, ano, přijď na trénink, není problém. A ještě vlastně Tychy, to je pro mě asi 100 km splítku místku, ještě jsem uvažoval, jestli budu jezdit do Bielsko-Białej, kde byla taky pobočka, ale přece jenom Slavek Šamota byl jeden z prvních vlastně držitelů black beltů v brazilském jiu-jitsu v Polsku, což v Polsku už je taky co říct. Měl pod sebou mistry jiu-jitsu jako závodníky, jako je Macej Polok, Robert Čonka, což byly prostě fakt velká jména v té době, vycházející hvězdu UFC, tak jsem říkal, hele, radši místo 40 km pojedu 100 a budu mít úplně to nejlepší. A bylo to každopádně jako nejlepší rozhodnutí. U Slávka jsem vlastně do dneska, a od kterého jsem získal všechny pásy, takže jsem stále pod jedním svým učitelem, nestřídám to nebo nějakým způsobem. A takhle jsem se vlastně na něj nakontaktoval a začal jsem u něho trénovat, pak jsem jel na první kemp, to jsem dostal vlastně modrý pás. No a pak byl seminář s Drakulínem, který jezdí jednou za rok vlastně do Evropy, do Polska, už byla i v České republice. Tak a tam vlastně přijal oficiálně Českou republiku jako pobočku, no a zbytek už je vlastně historie, jenom se rozvíjející, dál neutuchující zájem, prostě můj a lidí kolem mě. A pojďme ještě trošku osvětlit, jak to bylo z hlediska jako tvýho klubu. Ty si říkáš, že jsi dlouho jako trénoval různý bojový umění, kdy vznikla ta myšlenka původní mít jako vlastní klub, já tady chci dělat brazilský jiu-jitsu, chci ho tady rozvíjet, nebo předpokládám, že to bylo i v kombinaci s MMA, který jsi zmiňoval, ale kdy se tohle objevilo? No, tak tady je to zase tak, že já jsem měl klub dříve, než jsem začal dělat brazilské jiu-jitsu. Já jsem byl black belt vlastně v kung fu, což málo kdo dneska ví. A nikde to ani nikde nezmiňuju, což taková super gymnastika, ale do boje nic extra. Nějaký semikontakt a podobně, ale prostě každý nějak začínal. A v té době já jsem vedl svůj oddíl kung fu a do toho jsem zařazoval ještě gymnastiku, akrobaci, freestyle karate. Jsem 10 let dělal freestyle karate, lítal jsem vzduchem a podobně. Dneska se držím při zemi doslova. A hodně jsem byl zaangažovaný do reálné sebeobrany. A vlastně, kterou jsem se věnoval aktivně 10 let. A vlastně veškerá ta sebeobrana byla jako plnokontaktní a v podstatě tam byl jako lehký přerod, jako kdyby do MMA a čím více jsem dělal tady tuhletu sebeobranu, tím méně jsem zjistil, že dělám to, teď udělám uvozovky tradiční kung fu, protože to rozhodně nebylo nic tradičního, jo, to byla taková směsice, ale to je úplně na jiné povídání. A vzdaloval jsem se vlastně tomu a přibližoval jsem se více tomu reálnému boji, který mě prostě lákal. Jo. No a postupem se stalo, že z mých studentů kung fu a sebeobrany se vlastně zrodili studenti MMA, jiu-jitsu a podobně. Takže já jsem učil jiu-jitsu od svého prvního dne, kdy já jsem začal dělat jiu-jitsu. Jo, protože jsem měl nějaké předchozí zkušenosti z jiných bojových umění, teda z juda a podobně. Takže jsem předával to, co jsem prostě se naučil včera, tak jsem učil dneska. Jo, takže jsem šel úplně takhle s klukama prostě, pojďme dělat to, co umím a předávat, protože nic jiného tady prostě nebylo. Jo, takže to, že se to potom překlunulo v brazilské jiu-jitsu, byl už jenom vývoj, jo, ale na tvou otázku nebylo to takhle, hele, založím tady klub brazilského jiu-jitsu, ne, tady bylo něco jako kdyby předtím a jenom se to změnilo.
Kdybych se zamiloval do cvrnkání kuliček, tak mám možná největší gym dneska na cvrnkání kuliček. Jo. Já si myslím, že to by byla velká škoda pro českou jiu-jitsu komunitu. Já nevím, co by ještě, to bylo pro kuličky, ale... a to je taky světový sport, jo, podobně jako jiu-jitsu, takže asi na stejný úrovni. Ale ještě jenom mám takovou myšlenku, kterou bych chtěl zmínit, která se vztahuje k tomu, jak jsi říkal o tom, že si něco se včera naučil a zítra nebo dneska si to učil. A já si myslím, že to není úplně tak strašně špatně, jak si třeba myslíme, že občas se opravdu přeceňuje to, že někdo má kolem pasu nějakou barvou pásku a myslíme si, nebo panuje takový konsenzus, že jenom ten člověk by mohl s takovým páskem učit. Dokonce si myslím, že nedávno, už to možná bude dávno, stárnem rychle, IBJJ vydala nějaký pravidlo, že vlastně ten, kdo učí, tak musí mít black belt, že na žíněnce musí být přítomen black belt, když učí nějaký třeba nižší pásek. Jo. Což já si třeba myslím, že není úplně tak fajn z hlediska toho, že spousta těch lidí, přesně jako ty, si byl bílý pásek, začal se učit, ale měl si obrovské zkušenosti třeba s jinýma věcma a s jinými bojovými sportama. A úplně stejně tak můžou být lidi, kteří třeba chápou, jsou dobrý pedagogové. Jo? Určitě máš taky ve lekcích lidi, kteří učí střední školy, vysoké školy, mateřské školy a ty lidi můžou vlastně velmi dobře být schopní předat nějaký koncepty. A já uvedu jen takový kratičký příklad. Včera my jednou za měsíc děláme takovou úvodní hodinu pro úplný začátečníky a včera na té hodině byl chlapík a přidal se rovnou kimono a my to děláme většinou bez kimona ty úvodní hodiny, protože ty lidi nemají tu investici počáteční, ale on už ho měl, tak jsem ho rovnou šoupnul do kimonářské hodiny, která paralelně s tím probíhala. A vzala si ho vlastně na starost, spadnul do dvojice s holčinou, která dělá jitsu, já si myslím, že třeba 3/4 roku, jo, pořád bílej pásek, ale je hrozně aktivní, hodně chodí na soukromky, je prostě fakt jako rozežraná a vlastně bylo pro mě strašně hezký slyšet, jak ona se ho jako ujala a teď mu začala vysvětlovat na té první lekci, dělali zrovna armbar, tak jak se dělá armbar a vysvětlila mu to vlastně hrozně pěkně a já jsem neměl vůbec potřebu do toho zasahovat a nějak to a vlastně si myslím, že tohle je hrozně podceňovaný a že často si i ty lidi nevěří, že by něco mohli předat, ale prostě pokud 3 měsíce děláš armbar, tak ho už můžeš umět relativně slušně a minimálně ho umíš po tolik líp, než ten, kdo přijde na svůj den 0 nebo den 1 a je to vlastně hrozně fajn, ten člověk se tam cítí jako dobře v tom prostředí a je mnohem větší šance, že potom toho udrží, což my jako koučové chceme, že my tam chceme mít ty lidi jednak, aby jsme přežili, ale druhak, aby se to rozvíjelo, nebo to je možná bude stejná priorita. Tak tohle mě jenom tak ale jako naprosto souhlasím. Napadlo, že to je hezká vlastně věc, že se to občas hrozně moc přeceňuje, kdo má jaký pásek a můžeme se načerpat ty informace od kohokoliv. Souhlasím, 100%. A ještě možná jedna věc, jak si říká reálná sebeobrana, já pocházím z podobného prostředí, mě si vždycky všichni smáli, dokonce když jsem chodil do Pentagymu na MMA, tak mě neříkali jinak než Krav Mago, protože prostě jsem dělal Krav Magu a pro ně to bylo, jim pohrdali hrozně, takže když jsem tam přišel a chtěl jsem se naučit něco navíc, tak si jsem samozřejmě dělali srandu a nepamatoval si moje jméno. Pavel Bechtold mi říkal Krav Maga. Podle mě doteďka neví, jak se jmenuje, ale mě to vlastně nevadí, jo, je to prostě součást toho, jak to jako bylo. Takže já jsem to měl taky takhle jako z té reální sebebrany a vlastně mi přišlo, že tam bych třeba úplně nějakého nováčka nenechal něco takového dělat, protože přece v jiu-jitsu v nejhorším, když se naučíš něco blbě, tak prostě prohraješ zápas nebo sparring a máš tam to odklepání. Takže vlastně jedno, když to pokazíš a je to učební křivka. Když to prostě v reálný sebeobraně chceš úplně někomu ukázat super obranu na nůž, kterou když použije blbě, tak je to blbý. No. Dobrý, pojďme dál. Já mám tady ještě pár otázek, které se vztahují pořád ještě k té tvý komunitě, protože mě to fascinuje. Já si myslím, že ty si vytvořil s Drakulínem možná spolu s Pretorianem takový jako největší impérium tady v České republice. A teď to myslím čistě v dobrým. Máš vlastně několik trenérů pod sebou. Teď mě když tak oprav, jo? Ale myslím si, že tam určitě tam Hero, určitě tam bude Nitro, určitě tam bude Pavarder. Ještě někdo? Na někoho zapomínám? Ale zapomínáš asi na hodně lidí, protože těch poboček je 11. 11, no tak to je úplně jako neskutečný, si myslím. Ono ani vlastně nevím, jestli má smysl to všechno vyjmenovávat, jo. A prostě nějakým způsobem se to děje. Není to mým záměrem rozšířovat impérium, jako kdybych chtěl mít v každém místě Drakulino gym,
ale prostě se to děje samo a buď to pochází z toho, že kluci, kteří u mě vyrostou, tak samozřejmě chtějí dál a já je v tomhle podporuju, protože mi to přijde jako normální, kdo má ty ambice, tak společně vybereme město a domluvíme se a já mu pomáhám s tím rozjezdem a předávám mu to know-how nějakým způsobem, co se mi tady podařilo, jak funguju, pokud má samozřejmě zájem, což většinou se člověk ptá, protože tápe na začátku a takovým nějakým způsobem se to děje a proto tady vlastně na Severní Moravě se skoro zdává, že 120 kilometrů je nějaký Drakulino gym. Jo. A děje se to prostě samo nějakou takovou prostě evolucí těch lidí, jak rostou. Takže těch poboček v tuto chvíli je 11, myslím. No. To je fakt super číslo a já si myslím, že je to i krásný příklad toho. Teď omluv moji neznalost geografie lokální České republiky. Jak velký je Frýdek? Kolik je tisícový město? Ale cca 50 000. 50 000, jo. To znamená, že prostě takový menší město, no, takový střední město, řekněme, a říkáš, že to máte na Severní Moravě 11 poboček. Já bych jenom chtěl říct, že... Nejenom na Severní Moravě, teda tě ještě oplavím. Jedna je třeba jako Olomouc, jedna je Zlín, jedna je Kroměříž, jedna je Vyškov, jo, takže ty jsou třeba na jižní. Jo, no, ale jako je fakt, že zbytek jako je Třinec, Ostrava, Opava, Polský Těšín, teďka nově i Žilina, už jsme i na Slovensku. Super. Havířov, Karviná, jo, takže jo, tady víceméně všechno takhle podujato. Já bych tím chtěl jenom naznačit, že pokud třeba někdo nás poslouchá, má modrý pásek, chtěl by to dělat, tak že určitě není překážka velikost města, protože jsou prostě doslova dědiny, kde nejdeš jiu-jitsu a zároveň není překážka ani přesně to, že nic nevíš, protože i já to vidím na tobě i na sobě stejně, i když už něco málo víme, tak je stejně potřeba pořád si uvědomovat, že nikdy nebudeš vědět všechno a že jsou tady lidi, kteří budou ochotní pomoct každému a že tohle je vlastně krásný způsob, jak to jiu-jitsu rozšířit, otevřít si někde v lokální tělocvičně, ve škole, v Sokole, půjčit si tam žíněnky na 2x týdně a postupně to budovat a případně samozřejmě, když je peníze a chuť, tak se dá začít ve větším samozřejmě, ale jenom, že se mi to líbí, že bych chtěl takhle jako vyzvat všechny, kdo o to mají zájem, aby se nebáli kontaktovat tebe, mě, kohokoliv, podle mě z těch gymů, který už jsou nějakým způsobem etablovaný v České republice, takže budeme velmi rádi, když se jiu-jitsu rozšíří i na menší města, protože přece jenom pro majoritu těch lidí je důležitý, že to mají relativně dosažitelné vzdálenosti časově. Když potřebuji stíhat práci, rodinu, ostatní koníčky, tak prostě nemůžu si dovolit, jako ty jsi dovolil každý, nevím, 2-3 dny jezdit 100 kilometrů za svým prvním trenérem, tak to chce prostě odhodlání a v dnešní době to nemusí být úplně tak. Takže to je fakt jako super, 11 poboček, to mě docela vyrazil dech, to jsem netušil, že jste takhle velký. A máš třeba nějaký společný jako moto nebo nějakou filozofii, pod kterou se to snažíš víct, jako celý Drakulino, Česká republika nebo Československá republika, nebo je to spíš jako klub po klubu? Ale moto asi úplně takhle ne. Jo, když to vezmeme skrze jako fakt všechny ty pobočky, jo, když to vezme na té nejvyšší jako úrovni head coache, který nechci říct, že řídí ostatní, ale pro mě je důležité týmová práce. Jo, a není to jenom prostě, že tam je pobočka a nemáme nic společného, jo. Je pro mě důležité, aby jsme mezi sebou komunikovali, aby jsme vytvářeli navzájem třeba, střetávali se, vytvářeli akce, navštěvovali se a byli nějakým způsobem víc propojení, než jenom prostě jménem tam chci patřit. Jo. Ze začátku, když modrý pás a fialový pás byl něco jako polobůh a prostě neexistovalo nic víc, tak jsem i vytvářel vlastně školení pro ty trenéry, kdy to bylo hodně centralizované. Jsem říkal, hele, tohle budete učit, takhle nám to funguje, učte to takhle. A oni prostě ke mně přijezdili, učili se, já jsem jim vysvětloval prostě ty základní třeba
tříměsíční kurikula pro začátečníky a začalo to. A dneska, protože vlastně v každé pobočce je buď black belt, přinejmenším brown belt, jo, takže tito lidé mají dostatek svých zkušeností, pohledů a vlastních úhlů a vlastně stylu. A já se nepovažuji za někoho, kdo by měl prostě právo veta a chtěl bych to řídit jako franchízu, sektu, to vůbec ne a respektuju vlastně každého směr a spíš jenom, když se mě někdo zeptá, tak říkám, já to dělám takhle, můžeme to dělat takhle, můžeme se o tom pobavit, ale máme tady už vlastně určitou decentralizaci. A myslím si, že při tak velkém počtu je už to třeba, protože kdyby to bylo všechno jako kdyby jednotně řízeno, tak by to bylo zpomenulo, nereflektovalo by to jednotlivé odlišnosti jednotlivých regionů a podobně. Jo? Takže je tam nějaké spojení, snažíme se fungovat dohromady a využívat jako týmu jako celku a je to jedna z věcí, na kterých jsme se vlastně nedávno shodli s trenérama, že na tom je třeba pracovat, protože čím větší jsme, tím víc jsme se na tom začali odcizovat. Níž se cestuje a podobně. Jo, a jde to vidět i na lidech, protože proč by někam jezdili, když mají už jenom třeba v Frýdku, tady jsme 3 black belti stabilně na tréninku. Jako jo, a to nepočítám hnědé a fialové pásy, které už jako, to samozřejmě to je vysoká kvalita. Jo, a proč by jezdili někam jinam? Jo, ale snažíme se prostě se střetávat jde a ukazovat, že vlastně ten rozměr je něco více jenom, než jakou dostáváš informaci, anebo tomu, jaký trenér ti sedí. A pro mě je jiu-jitsu jenom prostředek k tomu, jak být lepší člověk, střetávat se s jinou komunitou, pracovat na sobě. Ten boj je v podstatě jenom něco, co nás spojuje, u čeho se bavíme. Jo, a to je možná jako druhá věc, chci jednak i mě, jakožto kouče, lídra, ale i vlastně toho, co dělá jiu-jitsu, mě to musí v prvé řadě bavit. A to musí bavit i ostatní. Pokud je to jenom drill založený na jako kdyby tvrdém sportu, že chceme být olympičtí vítězové, tak dříve nebo později ty lidi budou odcházet. Takže to je druhá věc, prostě musí to ty lidi bavit, musí se chtít jako kdyby setkat a prostě musí to mít ten přesah té žíněnky. Jo, takže nevím, jestli jsem ti odpověděl, ale to je to, co se snažím jako kdyby vnášet u nás a napříč těma pobočkama. Jo, tady tohodle týmového ducha a že je to něco víc, než jen prostě, že se válíme spolu na žíněnce. Vytvářet komunitu. Já si myslím, že jsme odpověděli úplně perfektně, že tahle filozofie je moc pěkná a je mi taky blízká. A máte třeba mezi sebou, mezi pobočkama jednotlivýma nějakou dohodu, že když chodíš plácnu do Opavy, tak můžeš přijet trénovat do Frýdku na týden, na měsíc, něco takového. Máte něco takového? Jo. V podstatě každá pobočka je sobě sama pánem, jo, a pokud někdo může trénovat ve 2 pobočkách, tak to jednoduše prostě seš doma tam, kde trénuješ nejvíc, tam vlastně platí příspěvky podobně, ale můžeš neomezeně trénovat kdekoliv jinde. Jo, takže když lidi cestujou, ať už jdeme tomu za prací, nebo prostě z jakéhokoliv jiného důvodu, nebo že jenom chtějí přijet jinam, jo, nebo že to zrovna jim třeba ten den vyhovuje, protože přece jenom tady na severní Moravě, říkám, jsme 20 kilometrů od sebe různé pobočky, tak lidi, neříkám, že všichni, ale prostě využívají toho, hele, dneska se pojedu podívat tam, protože mi práce končí tam, takže zůstanu v Ostravě déle a už zůstanu třeba na trénink a podobně. Takže to je jedna jako kdyby z výhod, že si můžou zatrénovat kdekoliv úplně v pohodě. Tak to je taky super. Pojďme se teďka přesunout do trošku jiného tématu. Mě by ještě zajímalo, když jsi zmínil svoji MMA kariéru, máš třeba za sebou nějaký zápasy, na který jsi pyšnej, který si pamatuješ, který ti nějak vytvořili. Mohl by si trošku projít takhle svý začátky v MMA a případně i potom i samozřejmě v BJJ? Ale MMA. Nemám ani jeden zápas v MMA. A nejblíže, co jsem měl, jako kdyby plnokontaktní, jako byl jsem nějaké zápasy v semikontaktu v kung fu, a to je úplně jiná sranda. A nejblíže, co jsem měl, jel jsem na mistrovství Evropy v Combat Sambo. Do Minsku, do Běloruska. Takže to už samo o sobě zní hrozivě.
v autě jsme se dohodli, že budu ještě sportovat den předtím na sportovním sambo, protože jsem šikovnej na zemi. Rozuměj, vyhrál jsem v bílých pasech turnaj v brazilském jiu-jitsu, takže to bylo jako něco, proč jsem byl vybrán za reprezentaci, jo, jaká to je prostě historie, jako jo, a co člověk tehdy musel umět na to, aby byl polobůh. No, ale bohužel já jsem si během prvních 10 sekund vlastně urval klíček tady v klíční kosti a prostě mi vyskočila kost. Sice jsem to dozápasil, protože jsem nevěděl, že to mám urvané, ale stalo se mi to na sportovním sambu a do kombatu jsem vůbec nenastoupil, což mi smrzelo, protože jsem chtěl mít tu tvrdou zkušenost, jo, aspoň tady z tohohle, takže ani v MMA, ani v Combat Sambo jsem nikdy neměl vlastně zápas. Jenom jsem ty lidi koučoval nebo prostě trénoval s nima na tréninku, ale nikdy jsem nezápasil v MMA. A zápasit už nebudu, ty ambice už nemám, i když jsem ty ambice tehdy měl. Říkal jsem si, až budu mít modrý pás, tak tohle. A pak jsem měl modrý, teď nic neumím, až budu mít fialový pás. A pak jsem měl fialový pás a už jsem byl totálně zamilovaný do jiu-jitsu, už mě MMA tolik akcí mi nebralo a říkal jsem si, proč bych se měl nechat být do hlavy. Že? Takže co se týče MMA a Combat Sambo, nemám tam žádný zápas, jenom v jiu-jitsu. Tak pojďme na jiu-jitsu, to nás samozřejmě mě zajímá taky. Já si pamatuju, že jsem tě viděl zápasit, vy jste vždycky měli takový stylový legíny, tak klubový a všichni jste zápasili vlastně jako chlapi v legínách, to si pamatuju, že bylo takový, že jakoby vyvstávalo na těch turnajích kdysi dávno, ale už nevím, jako jestli to bylo nějaký starý Vovko původní nebo tak, ale to bylo ještě dřív, to bylo ještě dřív. Že jsem tě jako viděl jsem tě určitě zápasit, jo, ale jo. Povídej, co jako zápasník, jaký zápasy si třeba měl, co si pamatuješ jako za nějaký dobrý turnaje, případně soupeře? Jo, hele, zápasil jsem vlastně od bílého do fialového pásu. Ve fialovém jsem měl potom velkou operaci, kdy já mám umělou chrupavku v koleni a potom už jsem vlastně nezápasil. V černých jsem si střihl jeden zápas na mistrovství Evropy, který bohužel prostě skončil strašně rychle. A jednou jsem si stihl zápas ještě potom loni na mém zápase jako turnaj No Excuse. Ale víceméně do fialu, to už byla jen taková sranda a zápasil jsem do toho fialového pásu, nejvíce asi v modrých pásech. A tehdy vlastně v rap u nás tady byly turnaje, které byly de facto všechno nougička, to byly grapplingy, jo, a i když já jsem vlastně vyloženě gíčkář, dneska už trénuju jenom gi, ale tehdy prostě nic víceméně nebylo. V gíčku jsem jako zápasil párkrát, ale to bylo buď v Polsku a nebo jednou v Rakousku, ale jinak všechno jako nougička. No a s kým jsem třeba zápasil, třeba s Filipem Packem jsem dvakrát zápasil, jo. Mám ku podivu, bylo toho vždycky úplně brutálně těsné zápasy, ale oba dva se mi teda tehda podařilo vyhrát, jo, takže a Filip Macek je do dneška vlastně fenomenální fighter, dneska už bych si pro něj nevyznul ani náhodou, jo, ale tohle byly jako asi jako kdyby ze známých soupeřů a jinak nevím, jako kdo by byl dneska z nich známý. No a nikdy jsem teda nebyl nějaký extra dobrý zápasník, jo, ne prostě, že bych se věnčil jako něco jsem vyhrál a podobně. A nejvíc asi, co bylo nejzajímavější pro mě, tak Honza Maršálek dělal turnaj v Hradci Králové a bylo to o prize money. A měl jsem tam 4 zápasy a nakonec jsem vyhrál 5 000 korun jako odměnu. Takže, dobrý. což bylo jakože super, to jsem se tehda cítil jakože super, jo, ale... Hradec je pro mě taky takový vítězný město, vždycky jsem tam měl jako dobrý zápasy, no. A jinak jako třeba velké turnaje byly ještě, dvakrát jsem byl v Výčíně a to tam dělal, myslím, že se jmenuje Popelák, myslím, že on taky dělal potom MMA, jo, a to byly jako teda, to byly turnaje, kde jsme měli mít třeba 6-7 zápasů, protože si udělal první 2 zápasy jako KOčko a pak bylo 6 lidí nebo 5 lidí jako kdyby a šli jsme round robin, jako jo. A to bylo těžké, když jako prostě tam bylo strašně moc jako kdyby těch zápasů a jo, tam jsme se jako hodně vyzápasili, jo, ale třeba někdy nějaká medaile byla, ale jak říkám, nebyl jsem zrovna zápasník, který by řekl, tenhle ten přijal, to bylo modrý pás, jako jo, takže
možná pro některé polobůh, protože někteří třeba zrovna začínali a podobně, ale rozhodně nemám takovou historii, jako třeba u nás asi největší závodník Nitro, jo, který jezdil potom i později samozřejmě na gala a podobně a který těch trofejí má neskutečně jako mnohem více, ať už lidi nebo noví. Tak u mě to byly prostě takové prehistorické začátky na tady těch turnajích, kde jsem se aktivně účastnil, ale nikdy jsem se nepovažoval nebo zpětně nepovažuji za dobrého závodníka. Mm-hmm. Jestli tě tenhle podcast bavil, tak jdi na herohero.co/stehlík a za cenu 2 kafí ho tam můžeš slyšet úplně celý. Do toho tam také každý měsíc přidávám alespoň jednu instruktážku zaměřenou na základy brazilského jiu-jitsu. Tak na co ještě čekáš?